Každý den mezi ďábly stávám. Pomalu sám se ďáblem stávám. Každý den mezi ďábly stávám. Pomalu sám se ďáblem stávám. Za nám přištálovou studánku, kde nejhustší je strach. Tam roste tmavé kapradí a v úkol rudý vrch. Tam taky chodí zajebít a já tam musím jít. Ve dne v noci ku pomoci, lhápu, lhápu. Ve dne v noci ku pomoci, lhápu, lhápu. Jsou tu vosy. Mám takový model, že mně připadá, že se lidi buď držej osudu nebo svýho vnitřku. A že ten osud je v podstatě determinovaný, že to je řada příčin a následků naprosto daná. A že když držíte toho vnitřku tou druhou rukou, tak můžete do toho osudu přinášet momenty, které tam nejsou. A rušit ty determinace. Ty seš kreslíř erotických obrázků. Ano. On dělá erotické fotografie. Máte vnitřek a držíte se ho, máte vůli se ho držet, takže to je jedinou vůle, kterou můžete projevit. Protože pak vběhnete do toho osudu, anebo naopak vběhnete do vnitřku. Prakticky mluvíte o intuici. To nic není hodně než intuice. Ta vůle. Ne, jít si dovnitř. Pro tu pravdu. Dobře, to je taky slovo pro to. No, to není jen slovo, to je pravda, opravdu. A bez intuice to dosáhnete. Jak můžete jít dovnitř, když ji nemáte? Musíte vůbec vidět, co ten vnitřek je a jak to tam dostat. A to je právě intuice. A o svobodné vůli jsem mluvila v Lucerně posledně, že přišla otázka, má-li člověk svobodnou vůli? Má, pokud má, má svého ducha svobodné, protože jeho vůle, jeho svobodná vůle je sounáležitost Boží vůle. Ale jestliže má plno karmických nějakých závazků, vasán, tak nemá svobodnou vůli, čili má i nemá svobodnou vůli. Jeho vůle je v podstatě vůli božskou, ale je u člověka zatemněná jeho chtěním a potom svobodnou není. To znamená, že když se drží toho provazu, který je, mluvím o tom, toho svého vnitřku, ano. Tak vlastně se drží toho Boha. Ano. No, to je jako ty podstaty. Držet se toho vnitřku. A když jste řekl intuice, to úplně není přesně. A to je přece vnitřek. Tak dobře. Co to je jiný? Tak dobře. To je pravda z vnitřku vyšla. Když to intelekt je ze mě. Ano, tak to je hezky, to užíváte. No, proto máte svůj úplně obsah. Malinko jiný než to. A když někdo udělá chybu v životě, udává policii nebo co, a mezi tím zase dělá krásnou hudbu. A co se děje, jaký to je proces? Protože v té hudbě se téměř trefuje, jo, a v tom životě... Můžu říct, že každý má takovou linii určenou, když přichází na svět, linii, která vede k jeho osvobození. Ale třeba se odchýlí vlevo, jo? To udělá tu chybu. Ale zase se přiblíží třeba tou hudbou, nebo tím vaším tvořením nějakým. Víte, umění je cesta ke středu. No, a tak jednoho dne se stane, že se s tím středem sjednotí. Ale pokud se nesjednotí, tak je klepnutý přes prst. Jak si to musí odžít? Víte, udělá chybu. Když je to pokročilý člověk, který se drží, jak vy říkáte, toho vnitřního provazu, jo? Tak ten je klepnutý přes prsty hned. Je tady karmické vyrovnání. Když je to člověk, který o té ústřední své cesty odchýlený hodně, tak ten není klepnutý hned. Proto lidi říkají, jak je to možný, že já takový dobrý člověk a dělám, co můžu jako dobrýho a pořád jsem pronásledovaný osudem. Tak to bude tak, že on úplně dobře tak nedělá. Ale ten, kdo je jako ještě takový hodně vzdálený,
tak ten si může nadělat všelijakých špatných věcí. Děje se mu ještě dobře. Na to je v Bibli takový pěkný koán. Teda, kdo škodí, škodí ještě. Je tam ještě, kdo smrdí, smrdí ještě. Je na to taky takový dobrý vtip, jak padá ten podrývač ze 24. poschodí. Tak si říká, že pořád je to dobrý. To si říká celou tu dobu. A to je právě ten, který není pokročilej. Ale když není... On to trvá dlouho. A nakonec to dopadne, pochopíte. Když není pokročilý, tak se mu ta karma střádá. On to v příštím některým životě až některým, protože všechny situace se stínovitě opakují až do úplného vymizení. Třeba kdo dnes škodí, bude škodit v příštím životě a v dalších. A lidi se budou divit, ten darebák a pořád škodí. Nic se mu neděje, jak to, kde je ten Pán Bůh, nebo tak. Ale najednou mu to přijde a on ví za co. A to je taky takový koán někdy v Bibli nebo kde. Myslíte si, já nezastupuji Bibli, ale uznávám, co je v ní dobrýho, jo. Tam je taky takový koán, že ranil je slepotou. Oni nevidí, za co trpí. Já jsem koukal na takový ty biografii nějaký z Lucerny, jo, jak jste to tak dělali. Ale já jsem se zděsil, jako kdybyste strašně zatlačili. Oni by v podstatě měli mít jakýsi stupeň radosti, už oni jsou zděšeni. Oni jsou zděšení. Zděšenýho jsem tam nikoho neviděla. Oni musí přemýšlet, ono to z nich pracuje. A třeba to vy přemýšlejí až doma. Ale tam právě sedí a sledujou tu filozofii nebo tu pravdu a hned ji nevzpuknou. Některé jo, ale většinou ne. Jste si jistý? Jsou napnutí spíš a nezvyšení ne. Já si myslím, že ten, prostě ten efekt může jít rovnou, že ten člověk aspoň do něčeho se trefí a že oni se tam jako některý jsem viděl, jako by se rozsypali úplně. Svědčí o tom velké množství dopisů, jak děkují, co tam třeba zažili v té Lucerně a nemá učit učitel teda, který to sám nějak nezrealizoval. A to je to hlavní, co tam vlastně chcem, uplatnit tu atmosféru, vnitřní atmosféru, dělat ji tam a uplatnit ji tak, aby ji chytli. O ty slova najde, ty si může přečíst v každý druhý knížce duchovní. Víte, jak já chodím na pódium? Ale bude to trochu vyjádřeno víc zevně, jo, co řeknu. Řekl si, Pane Bože, pomož den. A nikdy se na to nepřipravuju. Nechám mluvit to vnitřní. Jak říkáte, držet se za ten pro vás, tak nechám mluvit to vnitřní. A odpovím na jakoukoliv otázku, když je duchovní. To se ví, když by někdo se ptal, jestli se má rozvést, oženit nebo postavit chalupu, tak to říkám, že teda takové otázky nedávají. Protože já říkám, na to nemám software. Já bych potřeboval ten materiál, aby už... Vy se k tomu dostáváte, jak manžel říká, pomocí té intuice. Ovšem ta intuice je ještě ve dvojnosti. Ani to nenatáčí, vám to můžu říct naprosto bez obav. Ale tady toto, ten insight, nebo prostě to, že když já řeknu, Pane Bože, pomož a jdem, nebo ještě lépe by to bylo jako vyjádřený, Pane Bože, jdem. Jo? Komu pomáhá? Tobě? Nepotřebuje. Mně? Já to nepotřebuji. Pane Bože, jdem. Ale jdu s tím božským, jo? A to božský je právě v jednotě. To odpoví na jakoukoliv otázku i hned v tom okamžiku, kdy ta otázka se pokládá. No neděláte špatný pohyby? Jaký špatný? No, hýbete se, jak máte, říkáte, co máte. Ne, já to neříkám. No, ono to říká. Je to řečeno tak, jak to má být. Jak to má být, no. Já k tomu propůjčuju jako osoba svůj hlas, nebo svůj sluch, nebo tak, co někdo řekne. Tak ono to uslyší, to velký ucho. Ne, já to velký ucho to uslyší. Můžete ti říct, že se koukáte tudy? Myslíte přes srdce? A to taky dělají ty lidi, když to dovedou. Vidíte, vnitř
vášní, ty skutečně tam sedí a jako by to cítili, jako by roztávali. Oni to opravdu cítí, jsou ale na různých úrovních, tak mají různé reakce. Pokročilí lidi jsou úplně jako takový čistí. Jeden zvuk, ano? Jako když svítějí, jo? A když nejsou pokročilí, no, tak to do nich nějak šťouchne, no? No já taky vždycky doufám, že to jde i do podvědomí, že tam prostě pracuje, že se tomu nemůže... Tam nosejí děti, jo. Podějí, že prý v těch dětech zůstane. Já jsem si vždycky říkal, že musím třeba točit filmy, že stačí, když už je myslí. Jo. No, myšlenky jsou síly přece. Jo, 20 let jsem ty filmy nemohl dělat a furt jsem měl dojem, že něco dělám. No jo, děláte jako s pomocí Boží. Co kdybyste nechal toho dělat víc? A sebe míň. No, samozřejmě, to se celou dobu snažím. A teď to ještě... Třeba budete dělat od teďka ještě líp. No tak, ty čápy mají pozemní vysílače, který jsou slyšet tak na 10 kilometrů. Teďka teda posloucháme mládě. Staří ptáci tu nejsou. No, jdem se podívat, co ty mláďata dělají. To je hnízdě, ale takhle vypadá hnízdě starýho ptáka. V roce 1995 se označili tři černé čápy, jmenovali se Kristýna, Viktor a Zuzana. A Kristýna doletěla do západní Afriky, do Senegalu, Viktor do střední, do Čadu a Zuzana do východní, do Etiopie. Všichni tihleti tři čápy se vrátili šťastně. A my jsme Kristýně potom v následujícím roce a Zuzaně vyměnili i hotůšky. Viktor, ten se nám tak ztratil. Z toho mívám deprese. Že se vám zdá, že jako by se toho dalo rozhejbat daleko víc, víc lidí by mohlo. To si mi říkáme taky, to... ale my víme, že v těch lidech je ještě tolik negací, že se to nedá přemoct. Já už si to neříkám. Už si to neříkáte. Já už si to neříkám. Jedeme, ano? Ano. Protože to nechávám na vůli Boží. Kdyby to všechno mohlo, takže to udělá daleko rychleji. Že to prostě je odvislý od toho, že se to děje to materiálu. Ale všechno je v mysli, to materiál, no. Je to všechno ono. No. Není vůbec nic jiného, než ta čistá, nebo jak řekl Buddha, původní mysl. A to je všechno, to je... Tyhle kohoty, ten stroj, tato rajče, všechno tam je ta kočka, všechno je to ono. Čili o to s velkým té. A není nic jiného. Čili musíme se dostat ty základní myšlence, abychom pochopili ten smysl a ten účel. Nám se to zdá třeba... Taky si utrhněte, pane kameramane. On až to kameruje. Nám se to zdá, že to jde třeba pomalu. Proč? Protože máme životy krátký, to je stolety až moc, že jo. Protože je takhle krátce jenom, tak se nám to zdá pomalu. Ale když si uvědomíme, že ten celý vesmír trvá třeba miliardy, miliard let, víte, jak dlouho trvá vesmír? To je jeden Brahmův rok. Co to je jeden Brahmův rok? Představte si krychlí, mramorovou krychlí, velkou, po straně jednoho kilometru. Kilometr, kilometr na kilometr. A kolem ty krychle letí ptáček, třeba nějaká, já nevím, vlašťovka, anebo jogín v ochromém plášti. A teď, jak ta vlašťovka zavadí tím peříčkem o ten náhodou, o tu krychli, nebo jak ten jogín, když zafouká vítr, zavadí o tu krychli, tak až ta krychle bude střená úplně z povrchu zemského, tak to je jeden Brahmův rok. Takže ono má, je dost času, Pán Bůh ho má moc, dokonce nekončně. A to, kdybychom si uvědomili, pak nebudeme tolik spěchat. Já vím, ale já si připadám jako roura, kterou to má procházet, když to je funguje. A chtěl bych být prostě tak strašně široká roura, aby to prostě všecko se stalo. Co je na tom českýho, na tom všem? Českýho? To tež. To je všecko české, všechno to je taky univerzální. Víte, mně se zdá, že prostě všichni jdou jako z různých stran a že ten jazyk, jo, kterým se to mluví, ten systém používání pojmu,
vždycky umožňuje nějaký trošku jiný cesty, jiný způsoby. A to mě na to baví, že existuje taky to české. No, protože to je vlastně kolejské lidí. Hluboká hřib žlučný. Takže to musí být pro každého trošku jiný. Tam Int nebude chápat naše náboženství, nebo ten náboženství křesťanský, a křesťan zase těžko pochopí Indy. Oni jsou prvky, které pro mě jsou nadále aktuální, čili to, co je to typicky, to, co je to typicky katolické, třeba ta liturgie, ty symboly, ta mystická tradice, chceme-li, a tak dále. To je jedna stránka věci a pak je ovšem právě ta tvrdá hierarchizace a ta obrovská organizace, ta absolutistická, veliká, mocná, bohatá církev, a tohle mi až příliš nevyhovovalo. Já jsem totiž pro spojení toho dobrým slova smyslu katolického, řekněme, se svobodou nebo s takovým gentlemanstvím, s důvěrou k lidem a tak podobně. A toho jsem tam nenacházel a snažil jsem se co dělat pro to, aby to tam bylo. Jenže se to až tak příliš nedařilo a nakonec jsem byl v podstatě odmítnut a rozhodl jsem se najít si společenství, který tyhle ty dva prvky, na kterých mi záleží, spojuje. To znamená teda tradici, řekněme, a určitou důvěru a svobodu. Proti petřinskému labirintu stojí kostel starokatolické církve. Ano. To je ta vaše nová církev. Může se to tak vzít, že jsem napřed čel nějakým labirintem, kolem spousty zrcadel, a pak jsem zakotvil třeba tady